Muslimská Evropa ano, vstup do EU ne, psal Bartoš před lety. Teď se hájí. Předseda Pirátů Ivan Bartoš vysvětluje svoje výroky z roku 2009 ohledně migrace či Evropské unie. Na internetové fórum tehdy Nové strany napsal, že by se nebránil muslimské Evropě. Uvedl také, že v referendu v roce 2003 hlasoval proti vstupu Česka do EU. Přál bych si, aby byl svět skutečně bez hranic. Migrace je přirozená věc. Jestli, a to již vidíme ve Francii i Německu, má být Evropa do 10 až 15 let muslimská, nemám s tím problém, odpověděl třeba na dotaz k imigraci barevných přistěhovalců. Nyní Bartoš řekl, že se jeho postoje od té doby hodně změnily.